Je to normální, pojď to dělat. Je to normální. Zase bude na Facebooku. No, to je jasný. A seš tam. Dnešní účast na tréninku je velmi vysoká. Vyšťavení hráči nemůžou už nemůžou. A tady model. Tady Tomáš Veselý. Patrik. Dnešní trénink. Pan Procházka, dobrý den, trenére. Takže dnešní účast koukám největší v rámci vašich trénincích. Dneska se to slyšelo pěkně, jsem velice spokojený dneska. No, co to pivo? Co prosím? Co to pivo v ruce? To je limonáda. To je limonáda, aha, já už jsem se lek. Kozel 11. Kozel 11. Tak co říkáte na adepty nový? No tak adepty dobrý, no, tak Petr Janů, toho jsme minule zmiňovali, že jo, to je jasný. Tomáš Veselý taky, to se ví. O Matym jsme taky mluvili. No, máme tady novýho dárce, to je Šáfa, že jo. No, To je ten model? no přišel Mareček, toho taky musím pochválit. Hlavně Vojta Lapáček, toho musíme zmínit. Nejlepší hráč dnešního dne, který, i když on něco štípne, tak nedal. Toho jako musíme zmínit, Vojtu Lapáčka, protože, jak mu tady přezdíváme v každý R10 Ronaldinho, kouzlil dneska jak svině. A taky vodník Roman Švejzí. No. Ten taky jako se snaží do. Tak máme tady Kokyho, že jo? A dneska hrál teda excelentní zápas. Posilu skladná. Taky zapad dobře do týmu, jsem spokojený. Doufám, že mu koupíte nějaký kopačky. Ale potřebuje ohré boss. Aha. To je asi jiný level. No a zase musím úplně nejvíc celého tréninku zvýraznit Jana Hausera. Tak hvězda, už jsme zvyklí. No, tak jsme na to zvyklí, no, ale prostě to je kapacita, že jo, měl ty střevní problémy, tu sračku. No, to už je zažehnaný. Pak ten kotníček, že jo, a dneska se vrátil v úžasné formě. A úžasná forma. Hat-trick. musím ho pochválit, dal dokonce 3 góly, což je neuvěřitelný. A ze 40 metrů, on jinak dává z čáry, ale teď dal ze 40 metrů. Krásný, jsem spokojený. A ještě jsem se chtěl vyjádřit, jak se psalo v novinách, že top modelky Marcela Štěpánková a Dagmara Voborská byly naštvaný. To, co včera se o nich zmiňovalo. No tak, co si budeme povídat, bulvár to je svinstvo, že jo, no to se ví. No, oni asi na to ještě nejsou moc zvyklí. No ale tak oni si asi zvyknou, protože jako v tom zpravodajství budou asi často. No tak to je samozřejmé, že oni jsou na tím bulváru jakoby noví, takže sem si samozřejmě něco přihodí a no, oni si to berou moc srdci a klasický bulvár. No jasný, jo. No. Oni pak volají do redakce, jsou jakoby fakt naštvaný, ale za to my samozřejmě nemůžeme. No samozřejmě, že ne, my jsme pouze jenom hráči. Že? Jo, samozřejmě. Hráči, trenér, že? Hráči a trenér, no. No, tak napadá vás ještě něco, co byste chtěl jakoby podotknout k dnešnímu tréninku? Jo, ještě Petr Janů, že jsem mu dal 3krát housle za sebou. Jo, takhle no. Vymotal jsem ho jak svině. Ukázal jsem mu, kde má kanec zahradu. Takže říkáte, že asi, jak se říká, za Ačko hrát nebude. Ale jo, bude, ale začne na lávce. Jo, takhle. Nebudem se s ním srát vůbec. No, začne na lávce a uvidíme, no, jestli se zlepší, tak třeba se tam dostane, no, v průběhu hry, ale moc tomu nedávám, protože říkám 3 housle, abych mu nasadil a udělal si z něj prdel, to jako se nevidí jen tak. Takže jak říkáte, je to honička bej v kožlí jednička, jo? No tak to se ví, že jsem jednička, no, ale chtěl jsem do toho zapracovat i jiný lidi, aby oni byli jedničky, abych no, koukám, ty už trénujou navíc, jakoby? No, oni to potřebují. No to potřebují, oni to zanedbali ty tréninky, fyzicky teda byly hrozný dneska, to se musí říct, ale... No hlavně Šáfa, no. No, to je normální. Ten jako dneska moc nepřesvědčil, takže to je další lávka. Ten jezdí za nějakýma modelkama do Zruče, co? No, jmenuje se Karel. Dobrý, jo, takže to ukončíme asi reklamou. No, když radši ne. Takže pro televizi a vy, Jan Hauser a Petr Procházka.